Zdravím všechny mé diváky a v tomto videu bych se rád pokusil znovu zdokonalit svoji pec. A to tak, že postavím pec 3.0. Pec 2.0 fungovala na tavbu hliníku poměrně dobře. Každopádně měla velmi nízkou účinnost a bylo tam pár věcí, které se mně úplně nelíbí. A sádrová výzdívka by asi nezvládla tavbu mědi, a proto jsem se rozhodl pro upgrade. Ach, stavbu pece z jiného materiálu. Já jsem spočítal účinnost pece při tavbě hliníku a došel jsem k poměrně nízkému číslu. A tu účinnost jsem počítal tak, že jsem si spočítal výkon tohohle hořáku, respektive jeho příkon. A to tak, že jsem si vynásobil výhřevnost krát spotřebu. Výhřevnost nám říká, kolik energie získáme dokonalým spálením 1 kg paliva. A spotřeba nám pak říká, kolik paliva tento hořák potřebuje za hodinu. Takže já jsem si vynásobil tu výhřevnost toho propanbutanu, který tam pálím. A to je něco okolo 45 megajoulů na kilogram. A vynásobil jsem si to spotřebou, která je přibližně 0,8 kg za hodinu. Tím pádem jsem říkal, že tento hořák má příkon asi 10 kW a výkon jsem počítal tak, že jsem si vzal ten objem hliníku, který tam tavím v tom kelímku. Nevzal jsem si ohřev kelímku, nevzal jsem si ohřev pece, ale opravdu pouze jenom ten hliník, který v tom kelímku tavím, ten jsem zvážil. A pak jsem si řekl, že potřebuju zaprvé dodat nějaké teplo, aby ho dostal z těch přibližně 30 stupňů na nějakých asi tak tuším 600 stupňů. A následně potřebuji nějaké skupenské teplo, aby ho proměnil z pevné látky na kapalinu. Takže když se tyto dvě energie sečtou, to znamená to skupenské teplo a to teplo ke změně teploty, tak získáme ten celkový výkon, protože to je jakoby ten výsledek té pece. Že příkon to je to, kolik paliva já tam dodám, a výkon je ten výsledek, jakože jsem hliník z 30 stupňů dokázal rozstavit. Takže takhle jsem se dostal na neuvěřitelných 5%. Ach, takže ta účinnost je opravdu nízká. No já si myslím, že hlavní problém je ten, že tento hořák má obrovský výkon do extrémně malého prostoru. A tím pádem, jak tady mám obrovský průtok plynu, tak k čemu tam dojde, tak je, že jak on tam fouká hodně toho plynu, tak on tam sice nafouká hodně té energie a hodně toho tepla. Každopádně tím velkým průtokem on tam zase ten horký vzduch, který ještě není úplně použitý, jakoby vyhání ven tím výdušným otvorem. Takže z tohoto důvodu jsem se rozhodl k omezení výkonu a k tomu, že si postavím hořák úplně stejné konstrukce, ovšem menší. Já jsem si v jednom nejmenovaném hobbymarketu, kde mají drive-in arénu, kde se dá přijet autem, koupil dvě šamotové komínové vložky, nejmenší a největší velikost, tím, že dám do sebe a tím pádem získám takto dvojitou šamotovou izolaci a to bude samotná nádoba pece. Podklad bych chtěl udělat z těchto žárovzdorných cihel, které dám dvě vedle sebe. Ořežuje přibližně do nějakého šestiúhelníka, aby to nějak vypadalo, aby to nebyly jako hranatý cihly a na tom kulatá pec. A tady bych pak ještě udělal takový schod, jakoby, že by jedna šla takhle vyříznout a druhá přesně naopak, aby do sebe hezky zapadly a aby tam mezi nima neuniklo teplo. Pak bych teda na to položil tu malou šamotovou výzdívku do komína. Nějak takto. Ach, tu jsem koupil tak, aby šla do ní dát ta velká. Nebo aby na ní šla dát ta velká. Tak. Ono se to blbě dělá jednou rukou. A mezi to bych nalil buď to tuto žárovzdornou maltu, a nebo sádru, to už si myslím, že je celkem jedno, protože tady na té vnější už by to teplo mělo být až takové. Takže tady mám asi 0,5 cm mezeru, což je jakoby pro tuto maltu v pořádku. A pak bych chtěl někam na dno dát ještě kousíček té žárovzdorné cihly, aby kelímek nestál úplně na dně pece. A aby stál někde jakoby v úrovni hořáku. A někam dolů, protože jste mi psali, že hořák má být v dolní části, tak to vyvrtat díru a dát tam trubku hořáku. Víčko na pec udělám stejně zase z tady těchto dvou cihel a já bych si rád svařil nějakou kovovou konstrukci, ve které by to všechno drželo, abych prostě tu pec mohl nějak chytit za nějaký madlo. Kolečka tam asi nemají smysl, protože to bude v trávě a bude to venku. Tato pec by měla být kompatibilní i s mým grafitovým kelímkem z Banggoodu. A měl by v tom mít tavit měď. Hlavní myšlenka snížit výkon hořáku, druhá myšlenka hořák umístit níž a třetí myšlenka udělat tu pec trošku líp izolovanou a z lepšího materiálu než je sádra s pískem. Ale když tak nad tím přemýšlím, tak tady by možná mezi ty dvě kružnice stačilo nasypat písek, protože ono to v podstatě má jenom izolovat, takže důležité, aby tam něco bylo. V tuto chvíli se díváte na přibližně rok staré záběry a ještě než vám k ním pustím nějakou fakt hustou vypalovačku, tak bych vám chtěl říct tři takové informace. První zpráva je bohužel celkem smutná a týká se toho, že v době natáčení tohoto videa tragicky zemřel Grant Thompson, tatínek čtyř dětí a autor kanálu The King of Random, od kterého jsem převzal spoustu nápadů ohledně tavby. To mě opravdu zamrzelo, už je to asi rok, ale pořád si ani pamatuju. A druhá informace už je o poznání veselější, a to je o to, že jsem poprvé v životě přispěl na startup a koupil si certifikovaný hořák Dračí dech od Honzy Bradáče,
který budu v této peci používat. V době, kdy domlouvám tenhle komentář, tak už mám první tavbu celkem úspěšně za sebou, takže se v brzké době můžete těšit na video tohoto velodíla v akci. Video, na které se teďka díváte, vzniklo přibližně ze 4 hodin materiálu a s tím už si můj Maker nedokázal tak úplně poradit a vyrenderovat to. Ach, takže jsem si koupil placený software poprvé v životě, kterým je Filmora 9, a tak doufám, že to moji tvorbu někam posune. To je ze zákulisní informací všechno. Odkaz na Honzův kanál a jeho cenově dostupný certifikovaný hořák Dračí dech máte samozřejmě v popisku videa a můžete se těšit na tavbu.
Já jsem tady vrtal vlastně díru pro Roxor, abych to mohl chytit tím stejným madlem, kterým budu chytat tu pec, takhle zháknout a zvednout. Ach, takže já jsem se rozhodl, že tady na ty konce toho Roxoru navleču matky, ty jsem tam navařil, a následně jsem navařil nějaké náhodné odřezky, které jsem tady našel. A to proto, abych tady vytvořil takový nějaký nesymetrický blob nějakého železa. Já to ukážu, ono je to víc vidět z druhé strany. Takhle. A ono je strašně důležité, aby byl nesymetrický, aby ty dvě poloviny toho víčka mezi sebou nerotovaly. Takže to, co já teďka udělám, tak bude, že to tady zasádruju, aby to mělo ten kulatý tvar a aby zmizela tady ta část, respektive to zavařený. A zbyde mě kulatý víčko, ze kterého bude trčet soboustranný roxor, který pak ještě podle potřeby zkrátím a ten půjde zvedat tím madlem.